Ahoj děti, strana nadepsaná O, prázdný kruh, je zakončena čtvrtým cvičením. Vy mi prosím přečtěte zadání. Děkuji. Přečti řádek. Tak si vezměte záložku nebo bílou pastelku, záložkou si podložte řádek, bílou pastelkou si ukažte na první písmeno odleva. A společně, společně celý řádek přečteme. Pozor na čárky, přečíst dlouze, tak jdeme na to. O. A. M. A pozor, protáhneme. Je to od pana doktora. O. S, O, E, O. Výborně. Tak společně jsme přečetli tento řádek. Nyní si přerušte video a řádek přečtěte samostatně. Až to přečtete, tak se vraťte a budeme pokračovat ještě interaktivním cvičením. Dejte se do práce. Děkuji, že jste poctivě přečetli celý řádek, tak já ho přečtu ještě jednou pro vaši kontrolu. Můžete klidně se mnou znova. O A M O L S O E O. A jdeme procvičovat. Tak a dáme to rychlostí. No, stačí nám dvojka. c, o, a, m, o, l, s, o, e, o, o A m, výborně. Tak fajn, ještě jsme procvičili, stíhali jste, no jestli ano, tak musíte za někým jít a někomu to přečíst, protože vám to stoprocentně určitě půjde.